Hezký večer. Já vás moc zdravím a tohle video nahrávám hlavně proto, abych vám řekla, co se teď aktuálně děje v tom mém a našem světě a co pro vás máme přichystáno v tomhle a následujícím měsíci. Mám obrovskou radost, že po 10 měsících opět budeme mít živou akci a to už je tenhle víkend, retreat pro páry na Váňově statku a v průběhu léta máme nachystané ještě 2 další termíny, jeden červencový a jeden srpnový a já moc doufám, že oba dva vyjdou. Takže už za pár dní se potkáme se skupinou lidí opravdu naživo, fyzicky na Váňově statku a já už se na to moc těším. Současně, co je aktuálně ještě v tomhle týdnu, jednak do zítřejší půlnoci ještě můžete zdarma shlédnout moje živé vysílání, které proběhlo minulou nebo předminulou neděli, 3 klíče pro vysněný vztah a najdete ho na mém YouTube kanálu a do středeční půlnoci je ještě veřejně dostupné, kdybyste se chtěli podívat. Do čtvrtka 17.6. je ještě možné vstupovat do kurzu Láska je tvůj zdroj ve vztahu. A já k tomu něco chci říct a vůbec k těm kurzům, které chystáme, protože velmi často dostávám otázky, jak se který kurz liší, co je pro koho vhodné, v jaké situaci, čím začít, čím pokračovat a podobně. Tak kurz Láska je tvůj zdroj ve vztahu je online kurz, který provázím v reálném čase online. Odpovídám na dotazy žen a je to kurz, který je zaměřený na léčení nebo uzdravování vztahu k mužům. Já jsem tenhle seminář, online seminář vytvořila proto, že vím, kolik bolesti si jako ženy neseme v sobě ve vztahu k mužům, kolik nejistot, kolik strachů, kolik snů, kolik tužeb a přání, často nenaplněných. A současně jsem chtěla vytvořit rámec, který způsobí, že žena může pracovat na vztahu, aniž by se toho nějak aktivně účastnil její partner. Protože tak často dostávám e-maily, zprávy, kdy zejména ženy píší, já bych si tak moc přála zlepšit naše partnerství, naše milování, ale já mého muže nikam nedostanu, on se mnou nepojede na kurz, nechce si přečíst knížku, nepodívá se na online program. A tak ta moje zpráva je, že to ještě neznamená, že to je špatný muž, rozhodně to neznamená, že by ten vztah měl být ztracený. Prostě to znamená, že se aktuálně v dané době nechce tímhle způsobem rozvíjet nebo vzdělávat, ale to ještě nemusí znamenat, že váš vztah je špatně nebo že ten muž je špatně. Nicméně je celá škála věcí, které můžeme udělat jako my, ženy, tím, že začneme měnit svůj vlastní přístup, svoje vlastní nastavení. A tak právě v tom kurzu Láska je tvůj zdroj ve vztahu se snažím nejenom informacemi, ale zejména skrze prožitek, protože je to prožitková cesta, kdy máte připravený každý týden meditaci, každý týden nějaké prožitkové cvičení, nějaký úkol, který potřebujete udělat a zažít. A to je v podstatě i to, co pak způsobuje tu transformaci. A bude to necelý rok, co pořádám kurzy Láska je tvůj zdroj a Láska je tvůj zdroj ve vztahu. A tak už můžu říct, protože těmi kurzy prošlo mnoho stovek žen, tak můžu říct, že ty změny se opravdu dějí. Taky bych chtěla říct, že jsem úplně na začátku měla takovou ideu, že vytvořím takový jako lehký kurzík, který ženy inspiruje, lehce pootevře některá témata a bude takový nenápadný, aby se hezky začlenil do jejich života, aby na něj nepotřebovali mnoho času. Nicméně se ukázalo a já bych řekla ve výsledku naštěstí, že to je kurz, který jde do velké hloubky a na který řada žen potřebuje i trošku pomalejší tempo, což vůbec nevadí, protože přestože je naplánovaný na 4 týdny, tak přístup k tomu kurzu zůstává celý další rok. A to znamená, že ženy, které třeba nemají prostor se do něj vnořit úplně naplno v danou dobu,
a nebo cítí, že potřebují na některá témata víc času, tak zkrátka můžou, protože je tam ještě mnohem delší ta doba, kdy se potom znovu můžete vracet k meditacím, k prožitkům, k informacím a i ke sdílení v uzavřené facebookové skupině, které je vždycky pro ten daný běh kurzu vytvořené. No a v tomhle vztahovém kurzu, kde jde o muže a o pěstování lásky i k mužům, v podstatě jde o uzdravování určitých věcí, které se v našem životě ve vztahu k mužům staly. To mohly být i různé bolesti a křivdy ve vztahu s tatínkem. Vztah s tátou velmi často ovlivňuje, jak se cítíme a jaké partnery si vybíráme, jak se k nám muži chovají v našem životě. A takže tam můžeme najít hodně paralel, kdy si buď to vybíráme muže, kteří jsou nějakým způsobem našemu tátovi podobní, i v tom, co bychom nechtěli, a nebo někdy naopak můžeme mít takový model, že jsme si řekli, tak v žádném případě si nevyberu někoho, kdo je jako táta, a jdete do úplně opačného protipólu, a což v tom extrému taky nemusí být to pravé ořechové. Posvítíme si i na vztah s partnerem a ex-partnery. Takže je to kurz, který je vhodný jak pro ženy, které ve vztahu jsou, tak pro ženy, které ve vztahu nejsou, ale chtěly by nějakým způsobem ty vztahy s muži provětrat, vyčistit, rozproudit a třeba se otevřít do vztahu s mužem, který pak bude mít jinou dynamiku, ten vztah, než měly ty vztahy předchozí. A v neposlední řadě se tam věnujeme partnerské polaritě a jako dárek dostáváte také video, které je určené mužům a které mluví, respektive já v tom videu mluvím o třech základních potřebách žen ve vztahu. Je to video, které je takové stručné, přehledné, nabité informacemi a věřím, že se mužům líbí. Takže pro ty muže, kteří přece jenom jsou ochotní něco shlednout, tak je tam i tohle video připravené, které nepochybuji, je zajímavé i pro ženy. Tak to je taková hodně aktuální pozvánka, protože tenhle kurz se před pár dny rozbíhá a ve čtvrtek zavřeme brány a pravděpodobně ten další budu pořádat až někdy na pozdní podzim anebo v zimě, takže tam bude delší mnohoměsíční pauza, kdy tenhle kurz nepoběží. Takže pokud vás zajímá, ještě máte příležitost do ní naskočit. Pak je ten retreat pro páry 18. až 20., to znamená už tenhle víkend, živý na Váňově statku, to znamená, že se opravdu fyzicky sejdeme a pak najdete v našem kalendáři akcí na webu denisapalečková.cz ještě další dva termíny, jeden červencový, jeden srpnový a já moc doufám, že oba budeme moct konat. A pak najdete další akci, která je virtuální, ale která stojí za to a na kterou nepotřebujete moc času a přesto do vašeho života může mít velký dopad a to je přepis limbického otisku. My ho pořádáme na magické datum. My jsme zvolili slunovratové datum, to znamená pondělí 21.6. a od 5 hodin do 10 večer pořádáme tuhle online akci, která ale pozor, probíhá opravdu jenom v tom daném čase v přímém přenosu jako živé vysílání. Takže to není pro ty, kteří by si později chtěli pustit záznam, protože k tomu přepisu limbického otisku záznam není. Je to jako kdybyste opravdu fyzicky přišli na seminář s tím, že přijdete třeba u vás doma v obýváku nebo kdekoliv se zrovna nacházíte v republice a po světě, ale potřebujete být přítomní v daném čase ve slunovratovém termínu 21.6. od 5 do 10. Přepis limbického otisku je 5-hodinový workshop s vedenou meditací, která jde velmi hluboko a během které přepisujeme vzorce v našem prožívání, které v našem životě způsobují víc bolesti než radosti a děláme maximum pro to, abychom se naladili na tu radost a lásku a výživu, kterou ve svém životě potřebujeme. Je to i meditace, kterou mnozí rádi opakují a pokaždé ji prožijí trošku jinak a prohloubí třeba nějaký další aspekt, protože ta meditace je velmi výživná, velmi bohatá a pokud byste se chtěli zapojit, tak můžete v
pondělí 21.6. A pokud se přihlásíte rychleji, to znamená do pátku 18.6., tak stihnete ještě výhodnější cenu, protože my chceme s několika denním předstihem vědět, kolik vás bude připojeno, a proto tam máme i cenové zvýhodnění pro ty, kdo se zapojí už do pátku 18. A poslední akce, o které chci mluvit, je 10denní výcvik Kortač, který chystáme opět na začátku léta v červenci od 2. do 11. anebo do 3. nevím teď, který ten tento začíná, je to pátek. A to je velmi hluboký transformační kurz, který mění naše životy, který mění to, jak se cítíme v sobě sama, který nás navrací k sobě sama, který nás navrací do našeho těla, který nám pomáhá rozproudit naši životní sílu, otevřít naše srdce. A pokud cítíte, že ve svém životě potřebujete nějakou změnu, tak tenhle kurz je pro vás, protože to je kurz, který často podporuje a navozuje nebo urychluje změny v našem životě. Můžete si to představit jako takový transformátor. My mu říkáme transformační kurz, protože on opravdu dá ve vás do pohybu to, co se ve vás děje. Určitým způsobem to zesílí a zrychlí. Současně vás pročišťuje, takže vás laskavě, ale neúprosně donutí odložit určité věci ze svého života i se podívat do takových temnějších zákoutí svého prožívání a vypustit ze sebe třeba určitou bolest nebo místa, kde sami sebe stahujeme, kde se držíme zpátky. A těch 10 dní je dost dlouhých na to, abyste tenhle proces stihli projít, abyste stihli odložit, co ve svém životě odložit potřebujete, a abyste se velmi mocným způsobem otevřeli a naplnili nebo otevřeli se pro životní sílu, která proudí vaším tělem a vaším životem, abyste se i inspirovali, co je to vlastně, co ve svém životě chcete tvořit, co vám dává smysl, a dostali proto velkou podporu. A tenhle kurz také pořádáme po roce, protože na podzim jsme nemohli a já už se na něj moc těším, stejně tak i Richard, se kterým ho pořádáme, a spousta asistentů, kteří s náma odasistovali už mnoho těchto seminářů, a opět se i s vámi těší na viděnou. Tak to jsou letní aktuality. Já už se moc těším, že ve velmi brzké době se setkám se skupinou fyzicky na Váňově statku, a současně mám velkou radost i z programu, který už se rozbíhá. Těším se na online Limbic a velmi se těším na 10den. A moc se budu těšit, že se na některé z těch platform a míst spolu setkáme také. A pokud nevstoupíte do žádné z těch variant, o které jsem mluvila, tak i tak se na vás těším, že se opět uvidíme takhle přes obrazovku, protože se tu opět budu objevovat s dalšími vysíláními, s odpověďmi na vaše dotazy. A teď vám přeju krásný večer, mějte se moc hezky a těším se zase na viděnou.